dotaz na vizuální realitu. To znamená, budeme vycházet z toho, že já teď pořídím snímek třeba digitálním aparátem, jak vy stojíte tady na poli. My name is Josef Radna, and I'll have a question about visual things. So if I would take a picture of you right now as you are standing here with my camera, když se podívám na displej, tak tam uvidím zřejmě stejný obraz, který si představuje ve svém mozku, nebo který vidím ve svém mozku. So when I look at the display of my photograph, I'll see the same picture what I see in my brain. Pokud obejdu s tím obrázkem nebo s tím displejem všechny přítomné v sále, when I'll go around all the people here and I'll show them the picture, je pravděpodobné, že oni mi řeknou, že tam vidí také to, co vidí oni sami svým mozkem, co si představují ve svém mozku. It's likely that they will tell me their image, what they see in their brain. Pokud já teď stanu a budu se vás dotknout, when I'll stand up and I'll come to touch you, tak zřejmě zjistí, že skutečně stojíte tam, kde vás teď si představují, nebo kde stojíte. I'll probably find out that you are standing here. Ale přitom já se celou dobu snažím si vytvořit vizuální realitu. The whole time I'm trying to create my visual reality. Že vy sedíte tam vzadu na sedačce. That you are sitting back there on the seat. V tom filmu se hovoří něco, že v podstatě vy se můžete vyskytovat na dvou místech současně. In the film there is something about you being able to appear at two places simultaneously. I don't remember that part. Nepamatuje si tu část toho filmu. Not you, but the basketball? První části filmu. Jeden předmět je možno vidět na dvou místech. Yeah, the first part of the movie, that one object is possible to see at many places. I didn't say that. On to neříkal. Did somebody in the film said that? Někdo ve filmu to říkal. Ano, not me. Ano, bylo to ve filmu. Yeah, it was in the movie, but yeah. Okay. Ano. All right. So, what do you want to ask? What's the question? Now, what is the question? Ano. Otázka je taková prostě, proč my všichni tedy, pokud by existovala teorie, že jeden předmět se současně vyskytuje na dvou místech, if there would be theory that one object can be at one time on more places, ano, pokud my zcela prokazatelně vidíme jeden předmět, tedy vás na tomto místě, a můžeme se o tom přesvědčit. So if I see you here, this place, and I can touch you. Co máme udělat, abychom vás viděli někde jinde? What shall we do to see you somewhere else? Okay. First of all, you are asking about a physics called quantum physics. Takže za prvé ptáte se na něco, co nazýváme kvantovou fyziku. And you can't just simply say, oh, I want to see you on the ceiling. A nejde jednoduše říci, já chci vidět vás někde na stropě. And expect me to jump on the ceiling. A očekávat, že já skočím na strop. That violates everything. It's insane. It's crazy. To porušuje všechny pravidla, to bláznivé. Just by looking for something, you don't make something appear. Jenom tím, že něco hledám, tak to nevytvořím. The world does not work that way. Svět tak to nefunguje. Now let me tell you how it works. A To the best of my knowledge. Jak nejlíp já to znám. Things like bodies, chairs, tělo, židle, screen, your photograph vaše fotografie are made of other things. Jsou udělány z jiných věcí. Molecules, Z molekul, atoms, z atomů, subatomic particles. subatomické částice. Everybody believes that. Všichni tomu věří. It's not true. Ale není to pravda. Things are not made of things. Věci nejsou udělány z věcí. When we look at things, Když se na něco podíváme,
at the level of atoms and subatomic particles, na úrovni atomů a subatomických částic, they disappear. oni zmizí. They appear. A zase se They objeví. disappear. A zase zmizí. They appear. A zase se objeví. They jump to the ceiling. Oni skočí až na They're strop. over here. Jsou tady. We can't predict where. My nemůžeme předpovědět, kde budou. They become clouds of probability. Stanou se z nich mraky možností. When we discover this, Když tohle odhalíme, more than 100 years ago, když jsme to odhalili před více než 100 lety, it upset everything. tak to všechno rozrušilo. We found that the observer, the person, the being, Přišli jsme na to, že ten pozorovatel, ten člověk, ta bytost, and some people think the camera or the lens a někteří lidé si myslí třeba i ta kamera, nebo ta čočka, or the recording device, nebo, some people think nebo ten rekorder, nahrávátko nějaký, are capable of making observation. jsou schopné pozorování. When an observation is made, Když pozorování vezme místo, když se to stane, že je přítomný pozorovatel, of these kinds of objects, quote unquote z objects, těchto uvozovkách objektů, we either see it buď je vidíme, or we don't. anebo nevidíme. That's the nature of that reality. To je přirozenost té reality. We know approximately My víme přibližně, how long we can wait jak dlouho můžeme čekat between one observation and another observation. mezi jedním pozorováním a druhým pozorováním. If we're speaking about an electron, Když mluvíme o elektronu, a subatomic particle, subatomický částici, in a billionth of a billionth of a billionth of a second, v biliontině vteřiny, the electron disappears as a particle elektron se ztratí jako částice and fills the whole space of an atom. a vyplní celý prostor atomu. One electron, one. Jeden elektron. Not talking about thousands of electrons. Ne tisíce a tisíce elektronů, ale jeden. Imagine a beehive Představte si včelí úl with one bee, s jednou včelou. and the bee is everywhere in the hive. A ta včela je všude v tom úlu. That's how quantum physics explains to us an atom. To je, jak kvantová fyzika vysvětlí atom. I am made of atoms. Já jsem udělán z atomů. So are you. Tak jste vy. My brain is made of atoms. Můj mozek je vytvořen z atomů, So is yours. tak je váš. When we look at the processes of our thinking, Když se podíváme na procesy našeho myšlení, the molecular processes of the brain, a procesy molekul v mozku, if we only assume they are objects, když jenom předpokládáme, že to jsou objekty, we get the wrong calculation dostaneme špatné výpočty of their behavior. jejich chování. And we cannot explain the simplest molecule. A nemůžeme objasnit, vysvětlit tu nejjednodušší molekulu. So this has given us a new picture of what is reality. A to nám dalo novou představu, nový obrázek toho, co je realita. If we now look at, I don't know what you call it, when you have something flying in the air like a feather, very small. Takže když se teď podíváte I don't know něco, what it's called in nevím, Czech. nevím, jak se to řekne, prostě něco, You know, when you look at it through a lens and you see things floating in the air. co prach, a jako prach něco, Little prostě tiny, co very malý tiny. částečky, které lítají ve vzduchu, As small as that is, tak malé, jak to je, it takes about 30 weeks vezme to asi 30 týdnů
for it to do what the electron does in a billionth of a billionth of a billionth of a second. Aby to udělalo to samé, co elektron udělá v biliontině vteřiny. So already that little thing Takže v této chvíli už ta malinkatá věcička, is for částečka prachu, all practical purposes je pro všechny praktické důvody a real object. Opravdový objekt. When you talk about a body, which is huge compared to electron, Když mluvíte o těle, které je obrovské oproti elektronu, it's a body. je to tělo. And now we can use different physics A my můžeme použít rozdílné fyziky. and it's very much like we understand the world. A je to hodně podobné tomu, jak my rozumíme světu. It doesn't disappear and reappear. To se nezmizí a neobjeví se to I don't v disappear našem and reálném reappear. světě. Já nezmizím a neobjevím se znovu. We look at the silver halides of the photograph. Když se koukáme na stříbrné záblesky fotografie, They're already like the little particle in the air. ty už jsou jako malé částečky lítající ve vzduchu. They don't disappear and reappear. Oni se také neobjeví a nezmizí. Thank God. Díky Bohu. Because if they did, Protože kdyby se tak we stalo, would all be crazy. tak bychom se všichni zbláznili. We have to have a world in which things don't do that. My musíme existovat ve světě, kde věci tohleto nedělají. But that world is built from things which do that. Ale ten svět je postaven z věcí, které to dělají. Now the question is, Jako otázka je, where in the brain do we separate objects from funny business? kde my v našem mozku vlastně oddělíme objekty od toho bláznivého dění. And the answer is, we don't know. A odpověď je, nevíme. There is no clear dividing line. Není žádná jasná rozdílní čára. So this opens up another way of thinking. Že to otevírá další způsob myšlení. When we look at an atom or electron, Když nebo jestliže se koukáme na atomy nebo elektrony, it jumps around. to skáče kolem, Can we get control of that jumping in some way? můžeme kontrolovat toto skákání jakýmkoliv způsobem? And the answer is yes. A odpověď je ano. If you look quickly enough, Když se podíváte dostatečně rychle, if you can get your observations to be very rapid, když můžete se koukat hodně rapidně, velmi rychle, you can actually make an atom do things that it doesn't want to do. můžete vlastně ovlivnit atom, aby dělal věci, které ten atom ani nechce dělat. We know this by experiment. To známe, protože jsme udělali The experiment. National Bureau of Standards Laboratory in Boulder, Colorado, in the USA, Nacionální kancelář has těch proved this to be studií true. v Boulder, Colorado to dokázalo, že to pravda. So then the question is, does my intent, what I think, Otázka teda je, jestli můj záměr Can toho, it- co já si myslím, can it affect the molecules and atoms of my brain? může to ovlivnit atomy a molekuly v mém mozku? No one knows. Nikdo neví. Obviously, a thought appears in my head. Jasně, myšlenka se objeví v mojí hlavě, From where? ale odkud? How do I know what I'm going to say next? Jak vím, co řeknu v příštích slovech? You asked the question. Vy jste se zeptal tu otázku. How do you know how to frame the question? Jak víte, jak vlastně Where? postavit tu otázku? How? Kde, jak? The answer that I know, Odpověď, kterou já znám, you have intent to ask a question. vy máte záměr zeptat se The otázku. intent is enough to make the words come. Záměr je dostatečný k tomu, aby přivedl slova.
If you have no intent, když nemáte žádný záměr, you speak gibberish. mluvíte v jazycích. This is what the film is about. To je, o čem je ten film. The basketballs and this is all movies, not supposed to be real. Ty míče a podobný, to je prostě film, to není míněno, že je to pravda. It's to encourage you to think like you just did. To je vytvořeno To hlavně ask proto, the questions like you just did. aby vás to nechalo přemýšlet tak, jak jste To make you wonder zeptat se whether otázky, you are které jste si ptal. a mechanical machine that's like a robot that you can't do Abyste anything. přemýšlel nad tím, jestli jste jenom mechanická mašina, Or is there something else going on? anebo jestli se děje ještě něco jiného. That maybe you are more than just mechanical robot. Že možná jste víc než jenom mechanický robot. In science today, V dnešní vědě we know you're not a robot, už víme, že nejste robot. but many scientists still Ale hodně vědců stále do not feel secure se ještě necítí dostatečně bezpeční with mind affecting reality s tím, že mysl ovlivňuje or intent affecting reality. nebo záměr, že ovlivňuje. Bothers them. To jim vadí. They want the old mechanics Oni chtějí se držet té staré because mechanické myšlenky, they can work with it. protože s tím se dá pracovat. They can make predictions about what really happens. Můžou dělat si předpoklady o tom, co se opravdu No quantum nonsense. žádný kvantový nesmysl. But they know that's wrong. Ale už vědí, že je to špatně. But they still can't help themselves. Ale pořád si nemůžou pomoct. So they make statements which are unproven, Takže dělají prohlášení, které nejsou dokázané. such as, Jako třeba mind arises from matter. mysl vzrůstá z hmoty. Totally unscientific statement. Velmi nevědecké prohlášení. Unprovable, Nedokazatelné, untestable, netestovatelné, purely a blind prejudice. naprosto slepý Has no room, zavětí, it's not a scientific statement. předpojetí. A není k tomu žádný důkaz, není žádný zákon, není to vědecké prohlášení. A scientist says it though, Ale vědci to říkají. writes a book. Napíše knihu o tom. God is an illusion. Bůh je jenom iluze. You're just a monkey growing from monkey seed. Vy jste jenom opice vyrostlé z opičího semene. The reason we're so bad is because we're born to kill. To je, proč jsme tak špatní, protože jsme se narodili a my jsme zabili. Science writes it, scientist writes it. A vědec to napíše. So we believe it must be true. He's a scientist after all. Protože to napsal vědec a to je vědec. Not science. Pure prejudice, Ale to není věda. opinion, To je předpojatost. speculation. Jenom názor, spekulace. And I'm constantly faced with this when in an audience like this, and there will be a student of science who'll come up and say this to me. A já tomu musím neustále čelit, když mluvím takto a bude tam student z vědy a přijde s těmi Says the opposite, and he'll say, a říká, science proves this, and I say, věda no. dokazuje to. Where in your science books have you read A that? já říkám, kde si to četl? And they have no answer, of course, A because oni nemají it's their odpověď, professor protože to je jejich who profesor, tells them this. který jim to řekl. There's no proof. Není žádný důkaz. The film opens the door Film otevře ty dveře, to explore, aby jsme to odhalovali, be scientific, aby jsme byli vědeční, not anti-scientific, ne antivědeční. to look, to explore, find out what's going on, Hledali, zkoumali, najít, co se vlastně to děje. not blindly only think one way. Nejenom slepě myslet jenom jednu myšlenku. The film is a fantasy. Film je fantazie. It shows water, a guy making water with signs on the water. Ukazuje, jak někdo udělá obrázky na vodu a to ovlivní vodu. I doubt that that's a real effect.
Já pochybuju, že to je opravdu. I don't believe it. Tomu moc nevěřím. It's a nice effect if it's true, but I Je to don't think it's hezký true. efekt, jestli je to pravda, ale já nevím, jestli. But so what? It's in the movie. No ale co? Je to film. Is the movie the truth? Je film ta pravda? Well, let's compare it to another movie. No, pojďme to porovnat s jiným filmem. The Passion of Christ. Kristova vášeň. Utrpení Krista. Utrpení, ale Mel, Ale passion is vášeň. No ale Jasně, oni v náboženství je to do you see that movie? Jo, jo. And you cry, and you see this Jew called Jesus being whipped and beaten and knifed and killed. Viděli jste ten film, jak Screamed ten and Žid, kicked and- pojmenovaný Ježíš byl stlučen. And we all cry. Všichni pláčem. And we say, that's the truth. A říkáme, jo, to je pravda. It's garbage. Ale to je It's the fantasy of a mad man making Je movies to with jenom lots of money. fantazie člověka, který dělá film, But we believe it. ale my to neuvěříme. We see what the bleep do we know, Vidíme film What the Bleep, Which jak is- jsme viděli, opened your mind to new ways of thinking, který otevře mysl k novým způsobům myšlení and some people call that garbage. a někteří lidé říkají, tak to Passion of Christ, tak truth. Can you utrpení see? Krista je pravda. Can you understand what I'm talking about? Vidíte, co říkám? Rozumíte tomu?